The difference is that most of the company are selling 100% latex. We are selling 100% natural latex. Hlavní rozdíl je v tom, že drtivá většina konkurentů prodávají 100% latexové matrace, ale my nabízíme 100% přírodní latexové matrace a to je diametrální rozdíl. Our foam is 100% natural and this is only water and rubber. That's it. Naše matrace jsou 100% přírodní a obsahují pouze přírodní latex a čistou vodu. Most of the company, the competitors in the market are using only the some of them are using only the foam of latex. Někteří konkurenti používají pouze latexovou pěnu, that they are putting on the polyurethane, kterou dávají na polyuretanové jádro. But you can see it immediately because the weight of the matrix is not like ours. Ours is very heavy because we have full with latex and this rubber inside. Okamžitě to pozná podle hmotnosti té matrace. Konkurence je 3x až 4x lehčí ta matrace. Of course, using a natural product, you can see that as everything is natural, is not stable, is not 100% the same because we are speaking about trees and we are speaking about weather and the different seasons. Protože se jedná o přírodní a 100% přírodní produkt bez jediné přírodné chemikálie, je možné, že se některé produkty liší, protože každý strom, z kterého ten latex sbíráme, je jiný, je to prostě přírodní produkt. And we are using azo only from the source of the tree from Asia and from Brazil. So this is the best quality of tree. A nejlepší, nejkvalitnější latex získáváme z amazonského pralesa z Brazílie a potom z jednoho místa v Ázii. So this is mostly the top quality in the market is given by the plant that you are using and then the process. And our process is really water and rubber. Stop. No chemical inside. Kvalita toho latexu vychází z rostlin, z kterého se ten latex sbírá a tam teda společnost CEPTE používá to nejkvalitnější dostupné latexové mléko, které je na trhu a ta kvalita prostě je tam absolutně bezprecedentní a nikdo jiný tohle kvality nedosahuje. Antonio, is it difficult to produce those matrices or is it simple? It is extremely difficult and for this reason you cannot find it so often in the market product that are 100% natural latex because the process is mostly made by hand. Takže já jsem se ptal, jestli je složité tu matraci vyrobit. A Antonio odpovídá, že to je jako extrémně složité a proto vlastně drtivá většina společností to nedělá, nenabízí. Protože ty matrace se vyrábí rukama. Nelze to dělat jakoby úplně 100% strojně. Of course, in the video we are not showing how the workers are working because it's really very hot and very unpleasant work. V těch videích teda neukazujeme, jak ty dělníci nebo ty pracovníci v těch továrnách to vyrábí, protože to je velice těžká a velice nepříjemná práce vyrábět 100% latexové matrace. Just very short to explain, you have the mold. Máte formu. You put the liquid inside. Dáte tam ten tekutý latexové mléko. And then the mold could close. Potom se ta forma uzavře. And it is going in an oven where it's a hot ventilation inside. Potom to jde do pece, kde prostě je teplo. It stays some time because it has a reaction because this natural rubber with the hot temperature is becoming hard. Okay. Je tam prostě určitý proces, kdy se vlastně to latexové mléko jakoby stuží v té, takže tuhé v té peci. And of course hard and elastic. Takže je tvrdší, samozřejmě elastické, protože to je jedna ze základních vlastností latexu. Then this mold is going outside. Potom vyjede ta forma z té pece. And it's opening like this. A otvírá se jako mušle. And the operator is going there, so imagine there are 60, 70, if they have a big one, even 100 kilogram. Takže tam jsou, potom k tomu jde ten pracovník a ty matrace váží prostě jako desítky kilogramů. So there are two people mostly. And they are taking it out very sensible. A oni to musí, protože nepoužíváme ani žádné antiseptické klovsky, protože to nechceme prostě. I'm just using telling that we are not using those antiseptic coating in order not no, to stain. No, otherwise we are putting chemical inside. Dokonce se nepoužívá ani ty antiseptické popražky, aby to šlo z toho dobře
dobře dostat, protože to už kontaminuje ten latex, jo. Takže tam skutečně ta kvalita je naprosto špičková a velice špatně se to z těch forem dává pryč. A musí tohle dělat člověk, nelze to nahradit žádným strojem. So, it is not possible to make all this process mechanical because you have the feeling, you need to have the feeling when you put it out that you are not damaged it because every rubber has a different consistency, so he has to take care about this. Jasně, takže prostě je lidský faktor, aby cítil vlastně tu matraci v ruce, když z té formy vyndávání nenahradit tu lekvíli žádným strojem. Once it is out, the operator is taking the mattresses and put it on a machine that is 50 meter long, and this machine has the cleaning process that okay. With water on it. A potom co to ten pracovník vyndá z té formy, je tam 50 metrů dlouhý pás, kde se ty matrace čistí čistou vodou. And after the cleaning process is coming on the other side, the operator is taking it and making it in storage flat like this. And the same is happening also with the pillows, same process. Jasně, a potom se to prostě už vyrovná, aby ta matrace už byla stabilní, a potom dochází k balení. Stejný proces, nebo velmi podobný proces, probíhá při výrobě našich polštářů, respektive těch vnitřků těch polštářů. So imagine now, this natural product has a lot of variation. Is depending how stressed is the operator, so he can also take a little bit more stronger. Jasně. Takže prostě je tam ten lidský faktor, tam samozřejmě hraje roli. Když se ten operátor, jak mi včera říkal Antonio, špatně vyspí a tu matraci nebo manželka ho naštve, nebo on naštve manželku a tu matraci z toho vytrhne, tak ta matrace se může prostě potrhat a potom to jako není dobrý produkt. The humidity in the air. Ovlivňuje to i vlhkost ve vzduchu, jo, to znamená. Summer is autumn. Jasně, jo. So it's je to skutečně variabilní produkt, nicméně proto je tak těžší ho vyrobit v téhle kvalitě, kterého CETR nabízí. A proto se tomu vlastně skoro žádná firma vůbec na trhu nevěnuje. Protože to je nesmírně finančně náročný. Potřebujete na jednu matraci neuvěřitelné množství toho latexového mléka, které se sbírá po takovýchto kouscích prostě v těch farmách. Potom si ukážeme, kolik latexového mléka, kolik litrů a kolik stromů potřebuje na výrobu jednoho polštáře. A to latexové mléko se musí přepravit z Brazílie do Evropy. I'm just talking about how many trees you need to produce one pillow. Jo, and Antonio, where are these factories located? In Italy, in Varese, where we are producing the latex. Ta továrna je přímo v Itálii, to znamená, že se jedná o plně Evropskou unii. V Itálii máme štěstí, že ta továrna je 50 km od našeho centrálního skladu. Takže ty dostupnost těch výrobků jako velmi dobrá. To jsme ještě jenom probírali ohledně jako logistiky a tak dále. We are working only with the best one. In Europe are only two that got the Eurolatex certification, what is also checking the certificate of origin of the latex, the liquid that is coming, and what is also checking and giving a certificate that you are not using zero chemicals during the elaboration of the latex. Na světě a v Evropě existují pouze dvě továrny, které mají certifikaci na tu výrobu toho 100% přírodního latexu, kde tam nepoužívají ani smítko žádné chemikálie, a zároveň získávají latex z přírodních zdrojů a z certifikovaných zdrojů, že se nejedná o nějaký pirátský latex někde nakoupený bez kvality. Takže skutečně jako, tak znáte pana CETRA, jak se potrpí na kvalitu drtivé většiny našich výrobků. And in every mattress, if you open it and you go on the latex itself, you will see that there is a stamp inside where is exactly the lot number. So and the from the lot number we know exactly when it get produced and we can also follow the quality. Každá matrace, týká se to i polštářů, má na sobě vyraženo číslo přesně z kterého lotu to pochází ta matrace. Jaké kaučukové mléko na to bylo použito, aby jsme mohli dohledat přesně, co se týče teda. Takže každá ta matrace je originál. Every mattress is original. Exactly, because this is important for the certification. It's sure that this is everything natural. A to je potřeba, aby to, bez toho bychom nezískali tu certifikaci. Jo, takže každá matrace je originál a každá matrace tím pádem je i možná trošku jiná. Nicméně ta kvalita je absolutně jako
na vrcholu potravního řetězce v tomhle biznesu. And then tell me, is Mr. Zeti using those matrices? Of course, we have adults in all our hotels. Okay. Pan Septer, když jsem s ním mluvil asi před 3/4 rokem na téma kvadromedu, tak mi říkal, že si ty, že vybavil samozřejmě celou svůj domácnost s těma matracema, a ty celou svůj oni zjad, i korekt? Yes, of course, oni zjad. A to najavně a vybavuje tím i svoje hotely a hotely do hotelů dále jako subkvánu, takže pokud se někdy přijede podívat do Bělehradu. Já skám se pro special size. Jo, on má teda i speciální jako větší tu matraci, že víte, že pan Septer je docela vysoký, takže se dá vyrobit jako i matrace přímo na míru. Nějakých teda, ne úplně co, jako ne 5x2 metry, jo, ale lze tam nějaká modifikace i individuální být, například pro pana Urbana. Já jsme to probírali. Takže děkuju a thank you, Antonio.